Jo, takže ahoj, já jsem Kapr a vítám vás u mého dnešního videa. A dneska je to takový speciální video. Myslím, že dost vás už viděla moje video o tom, že jsem se dostal do 100 hráčů od Sira Jakariho plný challenge. A já jsem se dneska rozhodl, jak jistě vidíte, tady za mnou nebo pode mnou, tak jsem se tohle rozhodl udělat akorát s namodovanýma skeletonama. Prosím, nepište mi, že kopíruju, já vím, ale přišlo mi to jako dobrý nápad. Takže, první co, tak jim tady dám Boulder Area. Tenhle už odchází správně. A takhle tady jim budou plnit nějaký prostě challenge, nebo nebudou spíš úkoly. Spíš, je ano, asi tak. Třeba Lucky Potion. Tamhle ten něco dostal. Slowness. Takže. Tamhle je nějaký odkopnutý v rohu. Kamaráde, pojď ke mně. Ne. Tak, pojď. Pojď za mnou. Jseš buglej nějaký, ne? Moment, takže... Vandráry, ne? Dobrá. Teďka... Každopádně udělám asi to, že si takhle označím tohle a tady tohleto. Jo, takže udělala jsem takováhle tady linijka. A já jsem dostal nápad, že vlastně si tady vezmu stairs, že si prostě sem vezmu schody a... Wood si vezmu a udělám takový mostík, což bude asi tak takhle. Pak jim všem nastavím follower a kdo to nepřejde a schoří ten mostík, že moment, follower, tak už je i ten odbejda, tady to hoří. Tak a teď všichni přejděte most za mnou. Tak, a nějaký hořej, dva hořej, tři. Jo, někdo hoří. Jo, měli by to nepřežít. Je, ne, není to zrovna s tím vláknem. Hele, tady ještě někdo hoří. A teď naspátek jdeme. Ne, další hořej. Sakra. Tady tenhle je nějaký. Hele, tady je provazovník. Hele, tady někdo umřel, oni jim berou ty helmy jejich. Moment, je tam follower. Tak. Tamhle ten je prostě nějaký neuvěřitelně retardovaný. Každopádně... Ne, oni tam hořejí teďka. No, dobrá, tak nic. No, neměli tam chodit. Wander Arena jim tady hodím a tohle to zruším teďka. Jo, takže zrušil jsem jim tady tenhle ten jejich příkop tady, co měli. A teďka tady mám takový Lucky Potiony, takže teďka jim tady nastavím follower, aby šli všichni za mnou. A půjdu tady k tomu, aby to na ní působilo. Použiju tenhle ten potion. A jestli padne Lucky nebo... Já radši půjdu takhle dolů. Aby se na mě portly a neupadly. Dobrý, portly se. No takže pojďte všichni za mnou teďka tady. Hele, půjdeme k němu. Vy jste ho zatlačili chudáka do stěny. A bum. Takže někdo dostal nějaký hitování, ale jsou tam Neříkej mi, že všichni umřou. Že neumřou. To by bylo nějak moc rychlý. Kolik má? Ne, oni všichni umřeli. Tak máme tady poslední tři. A to asi udělám to, že si tady spawnu... Tady tohle. Nějakýho skeletona. Dám mu... Dám mu tady tohleto, moment, už si smažu Lucky Potiony. Dám mu tohleto,
Ne, moment, ale já nechci helmu, já chci tak, tak. Tak? Ne, já jsem si to změnil za tohle. No tak nic, tak teď si to vezmu. A nějaký hezký meč, který se k němu hodí. Modrej bych chtěl. Ne, tak mu dáme, no to je možná moc asi. Rabi X 7 attack damage, ne, to je moc. To je prostě všechno moc. Takže moment, nějaký hezký meč. Amethyst Sword, to vypadá dobře. Má sice 8 attack damage, ale já to udělám tak, že těmhle těm dám každému lopatku. Nejdřív si tady, moment, takhle si to všechno takhle schovám sem. Ono to nasadilo na mě, tak já si to musím vyměnit. Tak, ještě chest plate, dobrá. A teďka tam máme 3, takže každý dostane jeden tohleto, 3, 4, tak. A asi bych jim dal all a chest plate bych jim dal. Tak, mají ještě chest platey dostanou a všechny je vygeneruju. Takže moment, milk bottle, na to potřebuju. Tak, dobrá, teď je vygeneruju všechny. Tak dobrý, tohle stojím tady, udám. Nějaký byl zabit zombíkem, ale tak asi... Co tamhle jsou ještě? Skeletonní varioři. Co to? Tam mají asi zombíka. Počkat, ale já potřebuju teďka tohle. Follower. Tak pojďte za mnou. Hej. No dobrá, takže teda ne. A teďka, moment, ještě potřebuju milk. Ještě potřebuju tohleto. Moment, a potřebuju si vzít tohleto zpátky. Tohleto potřebuju. A teďka, tady si to otevřu. Dobrý. Nasázím tam tohleto. Dám tomu do ruky tenhle ten meč. Ještě tam hodím tohle. Bum. Amethyst Sword, ten je celkem silný. Ale moment, my tady máme víc skeletonů, variorů. Takže já musím vzít víc lopatek. Doufám, že takhle budou stačit. A moment, víc chestplateů taky. Že tohle všechno dám sem. Tohle bude takovej podle mě finální souboj. Ale myslím, že oni ho dají. Takže tady máme ten green wood. Myslím, že takhle budou stačit. Takže ty, kamaráde, dostaneš tohle. A místo tohodle dostaneš tohle a to si dáš sem, jo? Dobrá, ty máš taky chestplate. Ty si vezmeš chestplate a lopatku. Ty si vezmeš chestplate a lopatku a ty tam vzadu, ty seš dvojitej. Ne? Všichni ke mně. Poběžíte teda? Já se potřebuju dostat tam k tomu. Jo, takže všem jsem rozdal tady, jak vidíte, armory. A už je tady tenhle připravený. A já mu teď hodím create. Takže spawnu se tam nad tím, jak vidíte. A tady ho máme. Teďka tady nasadím agresiv. A všichni na něj půjdou. To se mi nějak nezdá. Bylo to moc rychlý. Takže moment, teďka, jelikož to vyhráli, tak teďka udělám těžšího skeleton variora. Rovnou si ho tady připravím. Bone.
Dust Bowl, aha. Třeba dvě bounky. Ne, vezmu jich dva staky. Tady jsem ještě. Tak, tak. Amethyst Sword, ten je asi moc slabý. Co třeba takovej End Sword, nebo Octulus třeba. Ender Sword. Manalik X, Rabi Helmet. Přemýšlím, jaký armor bych mu měl dát tak trochu. Kapitán Amerika s Legion, jo, bude to Kapitán Amerika. Bude to Kapitán Amerika, kde má helmu. Já nevidím tu jeho helmu. Hele, tady je. Ne, moment, teď jsem ztratil chest plate. No, moment, tak... Já si to najdu a za chvilku. Jo, takže už tam mám tedy ty věci. Ještě potřebuju. Dobrá. A teďka už... Mám ty věci jeho, dám mu tenhle ten Enderit Sword, bude z ní Kapitán Amerika a hele, ještě tady zůstaly bone mealy, teda bounky. Dodáme je tam, tenhle ne. Mohl bych mu dát ještě štít, moment, jo. To asi ne. Tady tohle. Tak hodím mu to na štít a kryj. Takže máme tady Kapitána Ameriku, který ho, hele, už nějaký eliminoval. A oni teď jeho a tenhle si vzal do ruky jeho štít. Dobrá, tak to asi nepůjde. Takže moment, teďka to udělám tak, že tady spawnu pár mobů. Takže nějaký zombíky, husky nějaký, zombie pigmeny, ale něco těžšího taky, vindicatory. A pak udělám ještě něco jiného, protože sem dám SCP 096, vidíš, že to jde Shy Guy. A to bude takovej závěrečný boss. Takže první uděláme takhle třeba 4 vindicatory, na které už nabíhají všichni a... Dobrá. To umřeli rychle. Teďka sem hodím třeba 2 zombíky. Dobrá. Hele, kolik jich zbylo? Máme tady 6 našich kamarádů. Jeden má tam furt ten štít Kapitána Ameriky, ale tak získal si ho, sebral si ho, tak proč by ho nemohl mít. Takže moment, a teďka si vezmu milk bottle, tak dohýluju je. Jo dobrá, takže všichni skeletoni už jsou vyhýlovaný, já tady můžu něco smazat. A teďka, moment, Shy Guy je asi moc ten, ale... Dobrá, mám tu jiný SCPčko, který ale spawnu asi víckrát. Jo a zjistil jsem, že tady kamarád, který našel ten štít, má celý jeho brnění. Já mu ho asi nasadím. Protože přece jenom získal ho, ale teďka ho musím nasadit takhle. Takže získal ho, tak ho dostane. Dobrá, to je tenhle. Něco zabíjeli, asi pavouka. Dobrá, a teďka teda SCPčka běžte po nich. Teď jdou i na SCPčka běžte. Já nemůžu lítat. A potřebuju ten věc takovej. Takže agresiv. Bůh.
už jdou po nich, mi se to laguje. Už někoho zabili. Ale taky zabili jeho. Takže bacha. Oni po nich prostě jdou postupně. Teďka hitnu oba dva takhle najednou. Už zabili dalšího. Že ještě tady spawnu takhle. Ne, to jsem nechtěl. A takhle je hitnu najednou. Hele, už jich je málo. Ale tak jako teď na ně spawnem armádu pigmenů. Přece jenom to jinak nešlo, aby tady furt takhle jenom zabili a všichni vyhrávali. Ale já teda myslím, že vyhraje ten Kapitán Amerika. Ale oni ho zabili, aha. A teď si to vzal nějaký jiný. Dobrá, máme tu poslední tři. Tamhle ten nemá nic od Kapitána Ameriky. Tak moment, hodíme mu tady botičky. Bum. Počkat, jak to, že dva štíty tady jsou? No dobrá, tak nic asi. Tak, dobrá, a teďka na ně půjde úplně poslední, a to armáda hasu. Takže, dobré, jeden umřel. Hele, má zase víc armoru výměnýho. A už jdou po nich. Hele, ještě jeden tam je hask. Dobrá, ale my teď potřebujeme jednoho eliminovat, takže dva pigmeny. Na každýho jeden. Oni mají vážně ještě tolik HP? Tak a dost. Běžte po něm. Takhle vám to řeknu. On má nějaký ten ja... Jak to? Tak a dva na vás. Hele, vypadá to, že máme vítěze. A je to tady tenhle, takže... Ty pojď tady za mnou teďka. Dobrá, takže tady tohleto je náš vítěz. Fuj. Ten dneska vyhrál tuhletu hru a za to, že vyhrál, mu tady dám diamant. A on už má tak, jak koukám, plný inventář, takže já ho něčeho zbavím. A taky za to, že vyhrál, ho dohýluju a tohodle uvidíte asi v příštím díle. Pokud budete chtít, každopádně pokud budete chtít vůbec další díl takhle, on je nějaký žravej moc. Tak, mi napište do komentářů a dejte like, za 8 lajků bude další díl. A bude tam ten ten, takže se na něj můžete těšit, protože tenhle ten je dobrý. To je novej hrdina skeletonu. Jo, dobrá, takže už je dohýlovaný, má tam 28 HP, což je hodně. Dáme mu tady Blue Eskadra, protože vypadá modrej. A bude to nový Kapitán Amerika, skeletonský, protože tady jsou takhle ještě kalhoty, tak já mu je takhle hodím. Nandáš si je, co? Jo, nandal si je, fakt super. Dobrá. Takže tohle bude pro dnešní video všechno, doufám, že se vám video líbilo, tamhle kamarád za mnou běhá, pokud budete chtít další díl, tak za 8 lajků bude a ahoj.